Ahoj, a já vám ukážu, co jsem dostala od Mikuláše. Takže takovejhle polštář, takovouhle tašku Grinch, pak Oreo, Toffifee, perníček 2, sušenka, lízátka, lentilky, perník, žvejky, toto a tyhle věci, které tam jsou. Takže tady taky věc. Prdí, tako. Prdlačky, je tako. Pak jsem dostala tenhle kalendář. A pak ještě tenhle jo, zdičo by vypadla hvězda. Je pako, do hlavě spadl hnoje a smrdí mu saka. Dojničky, půjčačky, Batman je pako. Po hlavě spadl hnoje a smrdí mu sako. Půjčačky. Dlauničky, podlačky, Batman je pako. Po hlavě spadl hnoje a smrdí mu sako. Dlauničky. Tak ještě ten na milka, tenhle už jsem si koupil. No tak to je všechno a ahoj!